Rock a Peters potom získali Broken Botline, bych si klidně troufal i říct. Mm-hmm. Takže troubíme, ale nic nevidíme. Už vidíme. A už jsme dotroubili. Už vidíme, že jsme dotroubili a nic z toho není. A gangujem z Cassiopeu. No a prokr. A teleport a problém s Aatroxem, který nezemřel. Mhm. Tohle skáče dopředu a tady je Sid, který dává svou ultimátku hnedka na all-in. Vondro bere nohy na ramena, což koupí spoustu času a hlavně to donutí tým Raccoon být proaktivní. Tak plácej, Lilajne. No, nakonec si v problémech Aatrox jako první Peters to stavuje zpátky. Už tam nejsou cooldowny a Varus byl docela mimo pozici. Stěne odskočit. Znovu, Aatrox je v bezpečí. Vondro musí mačkat stopoče. Je to ale pořád tank, mohl by ještě chvilku vydržet. Nakonec tam je ten Devourer. Vypadá to, že Vondro přežije, dostává se do bezpečí, ale Rarish ho zvládne snipnout. Ten má dobrou pozici, ale už nemá manu. Přichází ultimátka a znovu huknutý Peters, který nejspíš zemře jako další. Sleduje LeBlanc, další flank, který si najde. Hnedka bude chtít pokračovat dál přes Distortion a Chain. Nakonec to vrací zpátky. Přežívá pouze a jenom Procr a Pio. A Esuba syndrom z minulosti. Že najednou mají asi strach ze soupeře a tím pádem dělají chyby, které normálně nedělají. Další kill půjde, Peter stole asi nemá k přežít, dostane Pike Ultimate a padne k zemi, Sid si znovu odnese další kill. Plok si musí vodec pitu pryč, přichází mi a zma ten cooldown je pryč. Rarish, o něm možná ví. Je tady nějaký odchyt, Pyok přemýšlí, jestli má flashovat nebo ne. Dobrý a Aatrox flank. Netrefuje ten snare. Přichází Aatrox flank a oni ví, ale otázka je, jestli tam zvládnou dostat. Aatrox už A Senna. A Senna je mrtvá a to je blbý. A teď můžeme dělat zvuky Cassiopey. Mačkám E, ale to nestačí. Procr zůstává úplně sám, kajtuje mezi dvěma hráčima, ale všichni ze CG. Dostali tady outplaynu to, netrefený kvéčko, zaslepa, Procr je připravený sidestepovat, ale on si po něm skočí prostě sit na melee range. Nice. Upráví Azmále, ale už tam není jak tohle to obehrát. A všechny Kalim bere Leeline. Tady je Leeline novo. V pořádku. Nicméně super zatím dává Barona a tohle bude asi Baron powerplay pro Italy. Nevidím, jak by se to dalo ještě vymyslet pro CG, aby něco vychaseovali. Myslím si, že to úplně nepůjde. Znovu je tam LeBlanc z flanku, takže když by skočila Procrovi na hlavu, no, tak ona už skočila Procrovi na hlavu. Musela přijít na first. Nemá moc věcí, které by mohl dělat, chudák. No, prostě to, že je ta LeBlanc takhle feedla, Leeline se nechá zabít. Procr se snaží ještě naflashovat, aby ho zachránil, ale to je. Tohle bude další kill, nejspíš na Vondra, na něj se sesypou ostatní, zabije Pike a krásný cleanup, naprosto jednoduchá práce. Italové se nemusí ani nějak potit, ani nějak dřít, nemá cenu kolem toho nějak šílet a podobně. I ten nejlépe hrající hráč týmu Cybergaming nakonec podlehne, protože zůstal sám a oni si ho vychaseujou až v bázi. Nicméně, co dodat, snad jenom, že Cybergaming totálně nestačili na svého soupeře.